to podobný jako v té svatyni. No, to si myslím taky. Já nevím proč, ale přijde mi to tu nějaké podezřelé. Musím vás varovat. Proč? Leslie měla opět vidění. Viděla vás a ideály. Tady. Musíte odsaď rychle pryč, než se vás tady potkají, protože prý to nebylo nic hezkého. Rychle! Musím už jít. Běž. Pán Náš Bůh bude potěšil. zatím vždy Jsme dokázali vymazat vzpomínky Uranuse. u všech. Tak By to neměl být problém. ani Ne. Ale naposledy, když jsme se o to pokoušeli, nebyl jsem moc silný na to, abych mu dokázal vymazat myšlenky na Uranuse. Měli bychom se oba nejdříve soustředit na jednu osobu. Tím to bude důkladnější. dobře, ale kým bychom začali? Já bych toho hlupáčka, jak se jen jmenuje. No víš, jak má za tátu toho bojovníka, či koho? Vulkan? Ano, nějak tak. Jo, mně se líbí ta blondýnka Lori. Nemyslej, furt naklisny kruci nálty. Se nechce odkájet ze stáje. Tady máme květy ambrózy a samotnou ambrózu. Já vím, že je to výborné, ale musíme. Dobře. No ano, naše chytrá holčička věděla, že přijde. Jako vždy. Odhoďte mouchu. Děkuji. Jak tak cítím, tak jste se nejspíš ní neposypali všichni, viď? I kdyby Freddy dopadl. Moje hlava. Lukane, co se děje? Lukane. Nechte ho na pokoji.